Tohle je třeba poměrně hezká otázka, která si myslím, že stojí za to se jí trošku věnovat. Jedním z témat byla autokonfigurace IPv6 sítě. Jak si stojí podpora autokonfigurace sítě s redundancí sítě? Možná otázkou je, co myslí tazatel tou redundancí sítě. Jestli myslí třeba víc nezávislých poskytovatelů, víc routerů v rámci jednoho segmentu a podobně. To je dobrá otázka. No, tak může se přihlásit, jestli tady s náma na Zoomu, ale jestli ne, tak asi musíme si domyslet, co si o tom může myslet. A nebo můžeme zkusit obě možnosti rozebrat. Já soukromně si myslím, že tohle je jedna z těch otázek, která není úplně dobře vyřešená dodnes. Osobně jsem se snažil používat víc IPv6 prefixů od víc poskytovatelů na OpenVRT i s balíčkem M1.3, který by měl fungovat celkem dobře pro IPv4. Ale skončil jsem u toho, že jsem nedokázal nastavit, možná jsem jenom špatně hledal v dokumentaci, ale nedokázal jsem nastavit jednoho ISP jako primárního a dalšího jako sekundárního. S tím, že ve chvíli, kdyby primární umřel, tak by ten router vlastně přestal oznamovat ten první prefix, nebo by ho začal oznamovat s nulovou životností a naopak by začal oznamovat s nenulovou životností záložního ISP. Takže já třeba tohle konkrétně teď provozuju u sebe na Ubuntu, na routeru, kde kromě jiného mám teda i více routovacích tabulek, protože se ukazuje, že redundance z tohohle pohledu zároveň znamená, že člověk musí, pokud má vytočený nějaký VPNky, tak musí i správně vyřešit směrování, aby prostě provoz z jednoho prefixu nechodil kam nemá. Takže to si myslím, že může být další téma buď na Linux Days, nebo třeba na příští ročník. Výborně, díky. Zkusíme, jinak samozřejmě pokud má někdo, já to tady budu pořád opakovat, ještě pořád tady asi 40 lidí v té místnosti, takže pokud kdokoliv z vás má nějaký dotaz a nechce ho psát, nebo chce mít nějakou další diskuzi, přihlašte se, prosím, zvedněte ruku virtuální a dostanete slovo. Jsme tady kvůli tomu. A jinak samozřejmě, pokud se chcete už odpojit, pokud vás to nezajímá, tak děkuji moc krát za to, že jste přišli. Je vás tady pořád ještě asi celkem 80, což mě velice těší a naplňuje mě to přesvědčením, že to nebyla úplně zbytečná práce. Je reakce, řekl bych, že padla ve 4 hodiny odpoledne. To není, kdy to padlo. Kancelářská síť budiž, IPv6 je opodstatněná, ale co výrobní zařízení, která jsou některá i XX let stará, neumí si prostě s IPv6 dobře poradit. To je, řekl bych, takový ten tradiční dotaz. Já bych možná na to zkusil reagovat, jako pokud jsou ta zařízení takhle stará, má opravdu smysl připojit k internetu, pokud jsou takhle stará a nikdo je neudržuje. Znamená to, že tam je pravděpodobně spousta děr bezpečnostních. Jako asi nechcete, aby vám nějaký ransomware vymazal data z výrobního zařízení. To asi bude stát hodně peněz. Jo, a to je třeba věc, která se dneska velmi, velmi hodně děje. No, takže jasně, ne všechno musí být připojené na IPv6, ale ne všechno taky musí být připojené do globálního internetu. Možná to je i takhle potřeba brát. Nevím, jestli k tomu někdo má ještě třeba nějakou poznámku. Pokud ne, pokračujeme dál. Mimo to existují zásuvné moduly, například SIX indikátor pro Firefox, které zobrazují, zda leze provoz přes 4 nebo 6 nebo dokonce nad 6.4. Jo, to je reakce na ty Happy Eyeballs, jak jsme o tom mluvili. Já osobně používám plugin, který se jmenuje IPv6 Foo, nebo IP6 Foo, něco takového. Ten ukazuje takovou malou 6 nebo 4 v prohlížeči vedle adresy. Je to docela pěkná věc a je to takové jako praktické. RC, k té redundanci to bylo myšleno k více routerům na L3 segmentu s VRRP. Aha, takže v rámci vlastní sítě redundance. No, tady si myslím, že asi není takový problém. Dneska na... Ten, kdo používá VRRP, tak typicky ho používá v rámci nějakého setupu buď Active Active nebo Active Standby.
a má pod správou obě dvě zařízení. A tam to prostě funguje. A typicky to funguje tak, že ten router, nebo ty dva routery, si sami hlídají, kdo z nich je, je aktivní. A případně třeba Arista to dělá tak, že používá i falešnou MAC adresu, která je prostě vygenerovaná bokem a ta adresa, která se pomocí VRP nebo třeba na Cisku pomocí HSRP se sdílí, tak jsou schopni zpracovat ten provoz třeba ty Aristy obě dvě v režimu Active-Active. A co třeba jsem testoval nedávno, tak je OpenSense. Na OpenSenseu je tuším taky VRP. Je to teda v režimu Active Standby a funguje to. Tam samozřejmě největší problém je s tím, jak do těch dvou různých routerů dostat správně ten IPv6 prefix, který chcete oznamovat do lokální sítě. Aby to byl jeden prefix, tak je potřeba od každého z těch routerů k upstreamu zajistit propagaci informace o tom, že routuju tenhle prefix, což třeba asi nebude fungovat dobře s DHCPv6 prefix delegation. Ano, ještě jako kromě toho je tady taková ta možnost, že vlastně teoreticky něco jako redundance routerů je vlastně integrální součást té autokonfigurace. Takže pro takové sítě, které, kde jako samozřejmě, protože je to součást toho základního protokolu, tak to vyžaduje, aby to bylo, aby respektive vyžaduje to kvalitní implementaci v každém stacku, což není vždycky pravda, takže ve skutečnosti u těchto jednoduchých systémů, kdy dva routery ohlašují vlastně dva routery advertisementy do jedné sítě, každý se stejným prefixem třeba, tak stejně, když prostě jeden z těch routerů vypadne, tak každý ten koncový systém chvíli mu trvá, než zjistí, že vlastně ten router není funkční a než se přejde na ten druhý, což může a nebo nemusí být problém. Nevím, jestli tady Adam se hlásí. Já bych tomu možná trošku něco řekl k té redundanci, ať už teda jakoby na straně toho poskytovatele nebo v té lokální síti víc. Já jsem tenhle problém dost řešil pro takový podnik, který byl tak dost nešikovně jako mezi velkým a malým podnikem, že prostě IPv6 tuhle velikost moc nezohledňuje, nebo tyhle podmínky technické. A problém byl, že bylo bezpodmínečně nutné, aby podnik měl prostě redundantní připojení na všech místech a že se plánovaly redundantní trasy a podobně a podobně. A zařizoval to jeden poskytovatel, u kterého se to teda scházelo v dvou různých datacentrech a ten potom zařizoval vlastně tu redundanci navenek, což tam je už potom možné teda samozřejmě u IPv6 mít dva různé jako IPv6 poskytovatele a řešit to pomocí BGP. To je takové nešikovné, když vy chcete vlastně u IPv6 mít ideálně vlastní nějaké adresy, které jako v takové továrně jako asi nechcete jako jen tak přečíslovávat a to ani dokonce ten prefix, protože víme, jak to je, někde něco nastaví někdo, že jo, a prostě i ta první půlka vlastně teda jako je vlastně neměná. No, takže jak tohle řešit je provider independent space a tam potom teda jako musí člověk přesvědčit vlastně teda potom jako toho poskytovatele, že to teda jako, že do toho půjde, no. A to byla i cesta, kterou my jsme se vydali a dostali jsme se velice, velice daleko a potom jsem teda z té firmy odešel, takže v podstatě jako se mělo jít nastavovat a vlastně jsem jako akorát ten měsíc odešel z firmy, abych se věnoval Orgpedu naplno. No, takže jako tohle, to je u některých jako větších podniků možnost, u těch menších podniků se obávám, že jako nezbývá, než vlastně jako říct nějakému poskytovateli, že teda takhle a takhle to musí být a že prostě to nějak smluvně ošetřit. Myslím si, že jako takové to vyměňování prefixů vlastně není moc pěkné, a nebo musí člověk teda jako žít s tím, že teda jakoby je to failover still a potom teda ale musí mít nějaký nad 6 překlad nebo něco takového, prostě vyměnit vlastně prefix za nějaký jako ULA prefix nebo něco pro interní síť a prostě vyrovnat se s tím, že tam hold ten překlad bude, ale je to aspoň překlad jedna ku jedné a není to překlad jako one too many, no. Což
podle mě už je jako dost výrazné zlepšení, že vlastně se tam nemusí udržovat nějaký stav. Jak to bude člověk realizovat v praxi, je už jako jiná věc. To je vlastně ta otázka, jestli jako do jaké míry chceme to IPv6, aby fungovalo jako IPv6 a ne jako klon IPv4, že jo? Vlastně prostě v podstatě jako řešíme, proč je to složité dělat failover z IPv6, ale protože vlastně chceme toho mnohem víc, než co chceme od IPv4, kde nám vůbec nevadí ten NAT a vlastně nevadí nám, že se překládá na jinou adresu. Samozřejmě další věc je, že samozřejmě všechny správní poplatky jako provider independent space, nebo když potom někdo řekne jako tak co, no, tak já se stanu lirem, no, prostě, abych jako měl redundantní spoj, tak to samozřejmě zvyšuje všem těm regionálním poskytovat, těm registrátorům to zvyšuje vlastně členské poplatky, že jo, nepřímo, když jako roste počet členů, tak to zvedá počet příspěvků, že jo, jakoby. No ty vlastně, poplatky což pak na základě toho klesají mimochodem, teď jsme zrovna valná hromada schválila pokles zřizovacího poplatku pro lira z 2 000 eur na 1 000 eur. Já vím, jasně, ale jakoby to je jako milé, že to dělají, ale vlastně jakoby je tam trošku jako jakoby je hezké, že jakoby rozptylujou pochybnosti lidí, kteří řeknou vlastně, jo, oni chci vlastně navýšit, tak je tam tenhle design prostě, který vlastně určité společnosti cpe do toho vlastně být tím lirem, no, protože jim vlastně nic jiného nezbývá, nikdo jiný si ten provider independent space nevezme na triko. Je to taková otázka, no, muselo by se to ty obavy rozptýlit nějakou statistikou asi. Tak, dobře, díky moc. Mám tady, zeptám se, jestli někdo má ještě nějaký dotaz, než já začnu odbavovat další dotazy tady ze slajda. Zatím nevidím, nebo připomínka není. Já jenom, jestli můžu k tomu ULA, tak splatí, že U6 přece můžou být více adres zároveň. Takže není potřeba dělat nad 6.6 takovýhle zvěrstva. A může člověk mít jak, aby nemusel přečíslovávat, tak používat ULA v rámci organizace a může mít dva různý prefixy, vnější, globální, pro případ ty redundance. Takže jako nutný sahat rovnou takovým věcem, jako je nad 66. Jasně. Trošku problém je, že pak zase ta zodpovědnost za to, která linka se použije, až na tom koncovém zařízení a to je občas těžké jako ukočírovat, že jo? Aby všechny prostě nepoužívali záložní linku, protože prostě si zrovna jako vylosujou. Dokonce. To je tam pro ty priority samozřejmě, ne? Ta velká, střední, malá, tak. On dokonce, pokud ty prefixy jsou, nejsem si jistý, jestli tady v tom případě ta priorita hraje skutečně roli. Ne, priorita routeru a ne prefixu. Ale když máte dva prefixy z každých vygenerovaných adresy a ty adresy jsou aktivní, tak v systému minimálně na Linuxu funguje logika, kdy jako odchozí adresa se vybere taková adresa, která má nejdelší společnou bytovou část s tou adresou, na kterou se chci připojit. Což znamená, že se mi prostě ten provoz bude nějak rozkládat, ale asi ne tak, jak to čekám. Nebude to půl na půl, ale bude to prostě tak, že třeba tady z mýho konkrétního připojení se připojím na T-Mobile přes tady tu jednu linku, zatímco k O2 třeba přes tu druhou linku, kterou tady mám, protože ty nejdelší bytové schody jsou u těch dvou prefixů pro ty cíle různý. A to může docela překvapit, tohle chování, pokud o tom nevíte. A já bych ještě doplnil, že to není v Linuxu, je to prostě součástí standardu, takhle je to definované přímo v tom RFCčku IPv6, že se takhle má vybírat ta adresa. A ono to vlastně dává smysl, protože prostě když už nevíme, jak se rozhodnout, tak počítáme s tím, že tam, kde je větší schoda, víc bytů společných, takže to budou asi bližší adresy, takže to bude asi efektivnější cesta. Jo, tak můžeme se tady dotaz asi nedokážu zodpovědět, protože mě to taky zaujalo, když jsem se doslechl, že OpenVPN má proti stejnému koncentrátoru 3-sekundovou RTT a WireGuard řádově menší. Jakožto člověk, který provozuje ten koncentrátor toho VPS Free s OpenVPN i s WireGuardem, tak jako vůbec nechápu, proč by tam měla být RTT 3 sekundy, protože já jsem se s tím zatím nikdy nesetkal. Mně to vždycky fungovalo a ani mi to nikdo nikdy nereportoval, takže, ale bohužel teda Tomáš Tichý tady už není, jak vidím, takže nám už neodpoví a
asi nikdo jiný odpovědět neukáže. Mě k tomu se tam vypadá, že by to mohlo být třeba výkonem toho routeru, kde OpenVPN může být náročnější. Jediné, co napadá, je reverzní DNS. To se občas projevuje takhle, protože když třeba pingáte, tak vlastně ping se snaží reslovovat reverzní DNS a když se to nedaří, tak to prostě zablokuje celý ten ping a vypadá to, že to nepingá, ale ono to ve skutečnosti jenom nereslovuje. Michal Zima píše, CZNIC vede statistiku cca 100 plus CZ domén, které v DNS zóně nemají A záznam, jen 4 Ačka. Existuje v komunitě povědomí, co v této množině zhruba je za domény? To je velice zajímavá otázka a to by musel si odpovědět CZNIC, protože já nevím, jestli on ten seznam, on říká jenom číslo, on neříká ty domény. Já vím o doméně neběží CZ, kterou spravuju, ale a ta je v podstatě jako založená jen na tom, že tam není ta čtyřka, ale co používají ty ostatní. Já bych skoro věřil, že někteří lidi to prostě používají pro svou domácnost. Jako já osobně, ale já teda nejsem tak bohatý, abych si kupoval na každé zařízení v domácnosti top level doménu. To znamená, že já mám subdomény, ale já mám provozu spoustu subdomén IPv6 only, které jsou jenom 4A záznamy na všechnu možnou infrastrukturu. No. Ostatně jsem o tom mluvil, myslím, minulý rok. Bonbon děkuje za prezentace a mě za organizaci, tak já děkuji za děkování, to jsem rád. OpenVPN je user space, má to svý limity, WireGuard je v kernelu. Jasně, ale 3 sekundy, to mi připadá fakt jako extrém. To už jako... OpenVPN je user space, WireGuard rozhodně má lepší průchodnost toho provozu. Na druhou stranu z hlediska spravovatelnosti je to prostě neporovnatelné s OpenVPN, v podstatě možnosti pro správu tam nejsou žádné, je to prostě taková spíš hračka pro víky, ale aby se z toho jako dělalo nějaké rozumné VPN řešení, to dělají spíš nějaké komerční produkty. Nedávno jsem třeba psal článek o službě, která se jmenuje Tailscale, která vlastně přidává do WireGuardu takový ten pěkný cukr k tomu, aby to fungovalo přes všechny NATy a firewally, tak to jsem testoval, to funguje velmi hezky, ale bohužel to už je zase komerční služba, kterou musíte platit, když chcete pořádně používat. Tak, žádný další dotaz nevidím, ještě dám poslední šanci, jestli někdo má nějaký příspěvek k diskuzi nebo něco, o čem bychom se mohli povolit. Lze využívat WireGuard tunel VPS Free bez toho, aby byl klientem VPS Free? Ano, mám optické připojení od Vodafonu na UPC, vše IPv4 za NATem. No, to je přesně ten případ, proč jsem ty tunely zřídil, ale samozřejmě já se nesnažím nějak propagovat, protože já nechci, aby lidi prostě řešili problém s nefunkčním IPv6 u svého poskytovatele tím, že si založí nějakou jinou službu over the top. Já bych byl rád, aby prostě ta IPv6 fungovala v těch sítích, ale zároveň chápu, že to prostě není možné. Takže na stránkách VPS Free můžu někde ukázat případně odkaz, ale když dáte do Google VPS Free IPv6, tak zjistíte, jakým způsobem si o tunel požádat, tak můžete požádat a já to vyřídím. Ano, Vodafone prudíme pravidelně ohledně IPv6, nemají zájem. No. Ten Vodafone stejně tak jako ty malý IPv6 tunely sítí UPC, to se opakuje pořád dokola. Tam bohužel to jednoduché řešení nemá. U těch IPv6 tunelů možná, až se v srpnu na tom novém routeru / kabelovým modemu objeví modem bridge. A pokud se vám podaří získat IPv4 adresu, což podle všeho pro zákazníky v systémech XUPC jde, pro zákazníky v systémech Vodafonu ještě nejde, protože oni ty služby staví z nuly. Tak pokud se vám podaří získat tenhle ten router a IPv4 adresu, abyste měli režim bridge, a až ten router bude mít režim bridge, tak to možná vyřeší ten problém. No. Alternativou je prostě hlasovat peněženkou a jít jinam. Mě nedávno ještě teda nabízeli variantu, že by mi zkusili sehnat starší Technicolor, kde se tenhle problém nevyskytuje. Oni je teda oficiálně do sítě už nepřihlašujou, ale když budete hodně se ptát po řešení tohohle problému, což je vlastně problém toho produktu, protože ten modem, respektive router, co je ke službě, je povinná součást služby,
Tak pokud se budete ptát po řešení tohohle problému, tak vám třeba nějaké řešení najdou. Jinak Vodafone umí, v systémech Vodafone Bridge možný je, ano, ale ne pro Vodafone Station. To zatím neexistuje, tahle kombinace v Čechách. Jinak Vodafone umí i IPv6 na biznisových službách, ale kdybyste se někdy dostali k tomu, že to po nich budete poptávat, pohlídejte si, abyste ve smlouvě měli /48, aby se vám nesnažili nabídnout /52 nebo 57, nebo kolik to nabízeli nám potom, co jsme měli podepsanou smlouvu na /48. A řešilo se to několikrát na boardu direktorů, takže náklady na tu službu a ani zdaleka nemohli vyrovnat to, co spálili ředitelé na poradách, jenom proto, aby nám dali /48 na business službě. Teď mě napadlo ještě, Radku, já bych se možná rád zeptal, protože vím, že ty jsi prošel takovou velice zajímavou cestičkou k tomu, že vlastně máš doma přípojku optickou od Cetinu jako samopláce, tak jestli k tomu můžeš a chceš říct pár slov, to je docela zajímavý příběh. A jestli to zajímá návštěvníky, tak určitě můžu. A akorát nevím, kde začít, co je nejlepší místo na začátek. No začni tím, že jaká byla výchozí situace. Výchozí situace byla, že jsme hledali nemovitost a našli jsme jednu nemovitost, u který v chodníku vedli chráničky Cetinu, který ovšem nevedli nikam. V systémech Cetinu se dá žádat o vyjádření a tam pak vidíte, jestli existuje nebo neexistuje nějaká optická přípojka na té konkrétní větvi a tahle větev prostě byla prázdná. Takže ty chráničky se tady v té konkrétní lokalitě podařilo položit do země někdy v 90. letech spolu s telefonním vedením a já jsem si říkal, že vyzkouším, jestli se podaří prokopnout byrokratický proces v Cetinu a nějakým způsobem je namotivovat k tomu, aby my sem tu optiku zřídili. Já tady teda mám ještě jednu optiku od lokálního ESP, takže tady mám teď dvě, čímž jsem asi dostatečně exotický, víc exotický než IPv6. A s tím Cetinem to bylo tak, že nejdřív bylo potřeba prorazit byrokratickou hradbu. To trvalo asi 2 měsíce a kolegovi tady stačí jedna optika s IPv6, ale má nula. Má Vodafone, bohužel, to si pamatuju. A asi 2 měsíce jsem prorážel byrokratickou hradbu, načež jsem dostal nějaký orientační cenový nástřel. Je to šesticiferný, ale začíná to jedničkou, takže dobrý. A říkal jsem si, to zvládnu, to se mi jako tady asi do rozpočtu vejde, přece jenom ta nemovitost stojí, no, o řádově víc. A tak jsem s nima se začal víc bavit technicky. Měl jsem tady místní šetření, se to říká. Prostě přišli dva technici, pánové z Cetinu, a ptali se, kde je serverovna a kde je ten rek a kam mají ukončit těch 24 vláken, kde mají dát optickou vanu. A já jsem se jim snažil vysvětlit, že nebudu potřebovat 24 vláken a že serverovnu ještě nemám hotovou. Že mi bude stačit optická zásuvka. Což se teda ukázalo jako možný, nicméně nečekaný, protože opravdu čekali, že tady asi budu těžit bitcoiny a že budu potřebovat 10-gigabitovou konektivitu. Pak následovalo ještě několik dalších takových setkání, až jednoho dne mi přestala fungovat optika od lokálního ISP a já, když jsem komunikoval s tím providerem, tak vypovídá, no nevím, co by se nám s tím mělo stát, ale pánové od Cetinu tady nahoře kopou v ulici. Tak jestli to není jejich práce. Ukázalo se, že ne, že lokální ISP špatně ohnul konkrétní vlákno, takže mě přestala fungovat ta lokální optika úplně náhodou. Ale skutečně pánové nahoře začali rozhrabávat místo, kde se tady potkávají chráničky v zemi na začátku ulice a zjistili, že to nepůjde, že prostě to, co si naprojektovali, takže tahle ta konkrétní varianta nepůjde, takže pak museli vymyslet ten projekt trošičku jinak. Načež asi o měsíc později mi volají, že teda bylo úterý a že teda ve čtvrtek se přijdou podívat, jak to budou teda řešit a v sobotu, že přijede, říkají tomu kolotoč, což je taková obrovská továrna, kompresor, auto s vozejkem na vozejku, bubny s trubičkama plastovýma, který se zafukují do té HDP trubky. No a já jsem si říkal, to je zvláštní, protože mi nikdo nic neřekl. Paní z Cetinu byla taky velmi překvapená, když jsem s ním mluvil potom, co už to bylo zrealizovaný, že už to je zrealizovaný. A nicméně skutečně přijeli jednu sobotu takhle, nechali si uzavřít věst na náměstí, aby tam mohli postavit tady tu továrnu. A zafoukli
plastové trubičky do té HDPE trubky. Udělali tady dva malé výkopy, jeden před domem a druhý o 300 metrů vejš, kde spojili ty trubky. Opískovali nám krásně dveře tím, jak do toho začali foukat tím kompresorem. Já nevím, kolik tam je atmosféra, ale byl to docela fičák. No a v jednu chvíli asi po hodině a půl, no, po dvou hodinách příprav jsem prostě dorazili trubičky od ústředny Cetinu. A asi po dalších dvou hodinách, kdy byla mezi nějaká pauza na jídlo a tak, tak jsem dorazil i kabel. Takže já tady teď v tuhle chvíli mám kabel z místní ústředny, pak ještě trval asi další měsíc, než vybavili tu ústřednu potřebnou technologií. Všechno to dělali kvůli mě, takže to samozřejmě nebylo úplně za chvíličku. A na druhou stranu ta motivace byla jasná, prostě ta investice do toho, když jí rozpočtu na 30 let, tak to vychází asi na 350 korun nebo 375 korun za měsíc, a což je cena, kterou jakoby platím navíc k té službě, nebo zaplatím jednorázově, dneska zrovna přišla faktura. A takže to je jako něco, co zaplatím navíc, na druhou stranu ta optika tady vydrží dost dlouho na to a udělá dost velkou službu na to, aby se prostě vyplatilo tu možnost využít. Nejtěžší samozřejmě bylo přemluvit je, prorazit tu byrokratickou hradbu, protože Cetin se s koncovým zákazníkem normálně nebaví. V tomhle případě se ze mě stal partner Cetinu, protože jsem prostě v roli developera, který se snaží nějakým způsobem zajistit nějakou výstavbu. No a to nejdůležitější, ta optika, tím, že je to optika Cetinu, se všema negativama, který to má, jako asymetrie 1:10, zatím snad brzy 1:5, nebo možná i lepší. Ale tím, že je to optika Cetinu, která je prodávaná velkoobchodně, tak si můžete vybrat providera, od kterého si tu službu koupíte, včetně providerů, který umí IPv6, DSLku. Takže já tady teď mám vlastně nativní IPv6 konektivitu od českého T-Mobile. A kvůli tomu jsem to všechno dělal, abych tady měl rychlou IPv6 konektivitu, protože lokální ISP sice tvrdil loni, že se letos na to chce podívat v roce 2021. Já jim takhle jednou za čas pošlu mail a nabízím jim, že jim s tím pomůžu. Zatím nechtějí, ale možná třeba časem se to taky povede. Výborný. Já si myslím, že tohle je úplně skvělá tečka, jako pro ty, co opravdu chtějí IPv6, jak vidíte, že jako řešení existuje a je to teda velmi zajímavý příběh a myslím si, že málo kdo je takovýhle blázen, aby skutečně šel do takovýhodle podniku. A ta dobrá zpráva je, že Cetin se probral po spoustě let a jak píše Adam Kališ v chatu tady na Zoomu, Cetin reálně dneska po Praze začíná zavádět optiku do různých činžáků a paneláků i rodinných domků, i mimo Prahu, třeba v okrese, nevím, si to je Děčín nebo Ústí nad Labem, je městečko, který se jmenuje Benešov nad Ploučnicí a tam teda staví. A takovýchhle míst je a bude víc. Ta výhoda tady té infrastruktury je, že skutečně si na to můžete vybrat několik ISP, kteří dokážou nabídnout i tu IPv6 konektivitu, i veřejnou IPv4 adresu a dokonce i lepší asymetrii než třeba Vodafone a větší stabilitu, než nabízí kabelová síť na Doxisu. Takže pokud máte třeba jako Adam Kališ v Praze variantu nebo volbu mezi Vodafonem na kabelovce a optikou Cetinu, asi možná dává smysl trošku připlatit, protože ty ceny jsou prostě diktované Cetinem z velké části. A vzít si tu službu, tu koncovou službu od Cetinu. Tam teda nebudete platit horentní sumy za zřízení, protože v těch domech už ta infrastruktura existuje. A myslím si, že to je dobrá volba. Není to nejlepší volba, protože není to symetrická služba, ale je to dobrá volba. Jiří Zachař se ptá v chatu, asi neexistuje nějaký plán výstavby optiky od Cetinu? Nějaký veřejný, že bychom zjistili, kde se bude kopat? Já si myslím, že existuje, ale není veřejný. A já třeba znám oblasti v Praze, v podstatě od náměstí Míru až po Žilivského. A na Praze 2, na Praze 3 a na Praze 10. Na Praze 10 to jde až za Kubánské náměstí. A vím, že staví nebo pokrývají paneláky na tuším 8, Stříškov, Prosek, Barandov, respektive Hlubočepy. Chystají se něco udělat na Praze 5. To nejsou Storůlky, to jsou ještě Lužiny, Luka. Takže ta výstavba
se rozjíždí, ono jako každá infrastrukturní stavba to trvá, třeba tady v mém případě je to reálně prostě 10 měsíců od prvního e-mailu po tu fakturu. A to jsem ještě měl štěstí, že nebylo potřeba téměř nic kopat a zařizovat nějaký velký administrativní rozhodnutí typu územních rozhodnutí a velkých projektů. Takže ta infrastruktura prostě trvá, ta výstavba infrastruktury. A bohužel ten plán není veřejný, oni si to chrání, i protože mají vlastně teď v tuhle chvíli dva velký konkurenty, T-Mobile a ČES, který staví vlastně samostatně. T-Mobile teda dostal se do stavu, kdy s Cetinem bude stavit něco společně. A i to jsme vlastně, na to jsme narazili s Ondřejem Celetkou, když jsme řešili, že T-Mobile sám IPv6 nenabízí, ale pokud by svoji fyzickou infrastrukturu pronajal Cetinu, a Cetin by zpřístupnil tu službu operátorům, kteří IPv6 nabízí, třeba T-Mobile, tak by bylo možné objednat si službu od T-Mobile, který by si ji koupil od Cetinu, který by si ji koupil od T-Mobile, a měli byste tam i tu IPv6. Je to teda jako drbání se levou nohou za pravým uchem, ale je to taky varianta, která nás možná to bude reálná varianta za pár měsíců pro některé lokality, než se v T-Mobile proberou a tu IPv6 na svoji optice zavedou. Což by nemusel být takový problém, protože je to vlastně služba, která využívá PPP over Ethernet, facepalm v chatu. PPP over Ethernet už T-Mobile uměl před 10 lety, když měl vlastní DSL infrastrukturu, a i tam uměl IPv6, uměl tam delegovat /56 na každou tu DSL přípojku na těch vlastních koncentrátorech. Na PPP over Ethernet se IPv6 zavádí celkem jednoduše, technicky, ale samozřejmě dokud nebude chtít biznis, dokud si biznis bude myslet, že to, co nabízí, je to nejlepší, co může nabízet, tak to sám od sebe dělat nebude. A tady v tom případě bohužel je ta situace smutná. Tak, to už je taková horší tečka, ale děkuji za ní. Já už bych to teda tady v tuhle chvíli ukončil. Já jsem sliboval 6-hodinový podcast, tak jsme to skoro naplnili, bych řekl. Mě tady ukazují hodiny 6 hodin 53, dobře, měli jsme nějaké pauzy, ale... Takže měli jsme poměrně dlouhý vystoupení. Já jsem za to moc rád. Já myslím, že to byla hodně pěkná akce. Dozvěděli jsme se zase něco nového všichni, i já. A ještě jednou teda děkuji všem přednášejícím. Poprosím, jestli ještě neudělali, aby podeslali svoje slajdy, buď to mě nebo Kláře, která to organizuje za CESnet. A vystavíme na webu samozřejmě, vystavíme taky záznamy, NCS zpracujeme. No a i všem ostatním, kteří tady vydrželi až doteď, to znamená, vidím tady 30 lidí ještě v Zoomu a 47 lidí na YouTube, to je super, pořád jako hodně pár desítek lidí, tak vám moc děkuju za to, že jste s námi byli, a budu se těšit já mám tady vlastně nějaký slide, ale já už ho nebudu vytahovat, budu se těšit příští rok, snad se nám to povede zorganizovat, a ještě vás musím upozornit na jinou akci, která se jmenuje CSNOG. To z toho důvodu, že jsem tak nějak kontumačně byl dokonce zvolen předsedou programového výboru, takže to jako mám tak trochu na starosti. CSNOG je akce českých a slovenských síťových operátorů, která se koná letos pořád ještě online 13. a 14. října. Tak si prosím dejte, když tak, poznámku do kalendáře. Za chvíli budeme otevírat, příští týden budeme otevírat call for presentations, takže pokud se chcete pobavit jako síťoví operátoři mezi sebou, Je to rozhodně dobrá platforma pro to, která má být neutrální, nezávislá na nějakých konkrétních komerčních firmách a nekomerční zcela. Další věc, kterou bych ještě chtěl říct, je, že další věc, která mi ještě unikla, je ano, samozřejmě Sdružení CESnet pořádá i spoustu dalších akcí, většina akcí jsou pro veřejnost. Samozřejmě teďka ta pandemie nám trošku kazí to, že většina akcí je online, ale snad se časem dočkáme i zase těch klasických osobních setkání. A sledujte rozhodně web CESnetu, případně se přihlašte k odběru newsletteru. Můžu vám slíbit, že zase asi v únoru bude zase nějaký seminář o bezpečnosti sítě a služeb, jako bývá každý rok. A budu se snažit, aby příští rok 6.6.2022
jsme se zase sešli buď online nebo offline nějaké, na nějaké takové akci. Ještě jednou díky moc a hezký zbytek dne. Na shledanou.